Ahoj všem, tak teď jsme zase po speciálce, musím říct teda tvrdý písek, to nedá se říct nejkratší speciálka, ale opravdu jsem se nejvíc obával a myslím si, že je to tady. Tak šíleně měkký písek, že to v tom se nedá snad ani jezdit, ani chodit. Propadá se to, duny měkký, výjet na dunu je hrozně moc těžký. Takže já jsem tam ještě v CPčku, jak mi furt nefunguje Eritrek. Nebojte se, to není, zatím to nejsou, zaplať pámu, to nejsou žádný problémy, zatím jsou to problémy s Eritrekem, tak mi tam v CPčku zastavovali na nějakých 4-5 minut, takže by mi to měli tohle ten čas odečíst, co jsem tam stál. Máme další speciálku za sebou a 4 dokonce, budou 4 hodně tvrdé etapy dokonce, takže držte palce, ať všechno vydrží technika, já a nějak méně, nicméně noha ta se vozívala jenom minimálně a já si myslím, že je na 100% připravený, takže tam to není žádný problém.